ráda, že jste si našli čas a strávíte s námi první únorovou sobotu. Zvládneme to takhle bez mikrofonu, že mě slyšíte? Mám ještě trošku víc ještě? Tak jo, umím. Nevím, jestli to víte, minulý čtvrtek byl například den pomoci dětem z ulice, pomoc malomocným, a byl to den zebe. Další den byl den bez palmového oleje. Pátek byl den zasvěcených Bohu a den mokřadu. Sobota, blažený Donald, svátek, nic. Zítra už zase boj proti rakovině a dál pokračujeme den bez mobilu, třeba tak. Takže my si tento den, teď nevím, jestli někdo chce vstoupit. A my si ten právě zabukovali a chceme zaprvé vám potvrdit, že je to náš druhý takový svátek práce a zároveň je to tedy den podpory klubu Linky bezpečí, protože veškerý výtěžek z vašich vstupenek půjde na pomoc Linky bezpečí. Firma byla, která byla tak hodná a vzala si zaplatit pronájem tady z Darické Sokolovny. To, z čeho se občerstvíte a osvěžíte, tak i to tam půjde část dětem. A zároveň jsme měli jednorázové příspěvky, strašně moc za ně děkujeme. Tělocvična má trvalý měsíční příkaz, protože já jsem v takové krásné společnosti, kdy i opravdu pomáháme celoročně a holky, i když finančně ta doba není úplně jednoduchá, tak opravdu přikoupí pernice, nechávají 5, 10, 50, prostě každá kačka se počítá, máme tam kasičku a pak to všechno posíláme jako bonus, takže jste všichni přispěli. Linka bezpečí pracuje 24 hodin v týdnu, 24/7 neustále. Přes rok je to 90 kontaktů dětí, úplně to stejné číslo se v roce nedovolá. Denně řeší 400 kontaktů dětí, které se ocitají prostě ve složit. Nemáte místa, omlouvám se. Řeší prostě pro ně nějaké obrovské problémy, neví kudy kam. A my jsme se právě snažili i touhle cestou trošku být nápomocní tomu, aby to číslo, kterým se dá pomoct, bylo co největší. My jsme se loni sešli 10. prosince, vy co jste to byli, to byl takový advent, vánoční čas, všichni takový zívný, krásně už naladí, ty Vánoce, že to je jako povinnost, tak se cítí krásně, báječně. A bylo to poprvé, takže jak jste potom dostali zpětnou vazbu, vy jste vlastně čekali něco jako besídku mateřské školy, to znamená koleda, pětletka, odchod a všechno ostatní bylo najednou bonus. My jsme tady předvedli, jako že se stavili a vy jste chodili a říkali jste, no to bylo tak báječně, já vám to prostě všechno uměli, prostě skákali v jednu chvíli a prostě jsme jako nasadili tu laťku. My jako nemusíme nutně laťku zvyšovat, nicméně ji určitě nechceme ponižovat. Takže my jsme si říkali, že do toho zajedeme trošičku profesionálně. A já jsem si říkala, že zkrátka rozhodně tomu trošičku by mohlo pomoct, protože existuje kurz úspěšného proslovu. Jo, a já jsem si tak říkala, že prostě to je přesně to, co potřebuju, abych to prostě krásně tady takhle. Já jsem si ty body napsala, protože oni říkali, že prostě postupujte po vodu, jo? Takže tady to. Uvádějící komunikuje s publikem a oslovuje hosty. Jo? Takže já jsem plaga se od řezáčů. Kdo pak je tu? Asi v pořádku. Proto si připravte předem a zbavte se nejistoty. Jo, já jsem si říkala, ale ono stejně nikoho nezajímá, co tam budeš říkat, protože každý se jde podívat na toho svýho, že jo, človíčka a vlastně je úplně jedno jako co.
věci pořídat, takže jako nervozita nic, v pohodě, buďte v klidu a mějte přátelská gesta, jo? A tady jakože pozor, já jsem si říkala, že to si můžeme pěkně napálit, protože například palec nahoru, jo? Tak přesně, jo, výborně, kolikrát my to jako používáme, jakože posílám, jo, ale pozor, na Filipínách je to vyplazený jazyk. Třeba, jo, a vlastně v Itálii a v části Řecka je to, strč si to něco někam, jo, tam, kde nesvítí studíčku. Potom vlastně Bčko. Takže Bčko ve většině zemí, jakož pohoda, mír, jo, vítězství, jakože paráda. No ale ne rozhodně v Anglii, na Novém Zélandu a v Austrálii, protože tam to znamená, jakože ať jde někdo k šípku, dejme tomu k šípku, jo? Ok. Jo, potáhněte se, vývám, že ono, jo, všechno slušnáckou, prostě je to teda podle mě třeba střízná, nebo milé, jo? Ale v Brazílii, v Turecku je to prostě střídniče. Styčeniče. A Izrael taky, styčení muža. A teď vlastně nebo ve Francii, teda to znamená, že někomu říkáte, že je nula, nic kazeno, nic, nemám hotovo nic. Jo? Takže, no a jakože, mě, jako nevím úplně někdy, jakože, jo, že tak jsem tady, jo, takhle, no. A ono to přesně je prostředníček znova někde v tom Řecku. Takže jako, taky vám tak úplně jako neřeknou, jak to máte. Čtvrtý bod, zásadní údajně z těch všech připomenutí je, dívejte se do očí. Takže prostě tam přijdete a teď jako nevíš. Už je to dlouhý. Jo, prostě takhle oni to neřeknou, ať je to pěkně jako srozumitelný. Při proslovu nebuďte strnulí. Jo? Takže prostě my jsme si říkali, že jsme to prostě vydám, jo? A prostě, že bych mohla teda takhle, aby to nebylo. No a pak teda to končí tím, že překvapte svým smyslem pro humor. Jo? Tím to vlastně má jako ten prostor končit, překvapíte smyslem pro humor, sál prostě oplněla nesmích, jo? A všechna atmosféra prostě nádherná. To znamená, co udělá terorista, když neřekne, že vtip? Vybuchne smích. Jak získáš pomocí vody světlo? Umyješ si okno. A jaký bombony mají nejraději pyrotechnici? Tikťaky. A jestli... Aha, tak to, že se nepotkal můj humor s vaším, to není můj. Řekli, že to jsou osvědčené texty, který zabírají na 99% diváků. Takže to si doma zhodnoťte a to určitě nejde za mnou. Jo? To je jako, aby bylo. My jsme za těch 14 let jsem maličko musela, ne, jako, co mám tělo cvičnou funkční, ne úplně, jako vědětí nosu, to je silný výraz, ale museli jsme upravit nějaké mýty. Jo? Například, vykašli se na dietu, skoč si radši pro kotletu, jo? Teď ty polerady, to, že zmizí, rozumíš, tak furt něco nosí. Je to těžké. Než si ničit zdravý sportem, to se radši zadav dortem. Jo? A teď ta vegána Renatka, prostě, víc jste to tady, můžete to ochutnat. Prostě těžko se ti staví jako proti tomu. Chlapům už si chutná, hlavně, že ti chutná. Jo, řekneš, pojďme, najdeme prostě jako jinou živou cestu. Do toho všeho přijde ještě jakoby ten alkohol, který jako úplně není vždycky jako úplně ten přítel, jo? Protože si řekneš, tam jako řešíme, má blbý keci, tak si nalej 4 deci. Jenže pojďme uznat, že máme den, kdy i když se nás zeptá, kolik je hodin, to jsou blbý keci, a ze 4 deci jsou 2 litry vína, ale jsi prostě problém. Chceš být pro něj magnetem, změň se v láhev s fernetem. To prostě, jako, jo, musíme říct, holky, hele,
takhle ne. A my zase umíme jít do sebe. My jsme šli do sebe, my prostě jsme začali u sebe, my jsme sebe kriticky to úplně překopali a řekli jsme si. I v blbé době směj se sám sobě. To umíme báječně. Chceš mít pěkný vztah? Netvař se jak vrah. Jo, a teď si to tam nacvičujeme, máme zrcadla do velká, že jo? Takže za mokra i za sucha, netvař se jak ropucha. Jo? A ono to je po úspěchu. Tak. No a pak jsme si jako ten vlastní žádovinka, trápíte ten tvůj, tak ho restartuj. My jsme si na sebe vzali úsměv, tak jak řekla Coco Chanel, není možné, aby se žena cítila špatně, když má správný pocit, to u nás prostě naprosto funguje. A já vám teď tenhle soutěžní tým předvedu z pohár, který ho nezná. My jsme si připravili oproti Loňsku i takový úvod, abyste jako viděli, co všechno bude dříve. A první poloha bude taková, ta, kterou asi znáte nejčastěji. Mějte se připravit určitě. Cokoliv se tím vyjde našemu harmonogramu a programu, tak tam samozřejmě patří jako druhá překvapení, tak hlavní věc improvizací. Já řeknu, utíkejte domů a v naši
už si opravdu sjedeme o něco a připravená, že když jednou nemusíš opakovat, prostě ta je nachystaná. Dívej se na tu lidi, ta má prostě teda nějakým způsobem implantovaný ten úsměv, ten vůbec jako nevizí, no nikdy. Jo, třeba řekneš, konec perlice, ostatníky posílají, ostatníky vyvětšení, vysoké i ruce, jo, ale tady prostě, chcete vy, že nechcete vy, že nechcete vy, že nechcete vy, že takže, prostě to je náš, můj teda, můj prostě plišáček, ona přijde na hodinu, pochová mě, a všechno funguje, dokud stojíme u bytu. Pak teda si dáme podložky na zem a za chvíli se ozve takový jako výfu a řekne, tak už jako, teď jsou tady ty děti, bolí mě špeny končí. A je těžký na té zemi s ní pracovat, ale cokoliv je ve stoje, uvidíte ten elán, tu energii, kterou si ponese s ní. Holčičky, jděte se připravit. Máme pro vás nachystaný naprosto páječný úvod, protože já úplně nevím, kde jsou ty hranice. Vyčupuj se na to, že tak oni, že jsou asi lepší. Neuděláš nic, prosím. To máš prostě v sobě. No,
věřme na slovo záreby, jak to mě reagovali. A po přestávce uvidí trampolíny, zumbu a box. Takže my se jdeme přesnout, my se jdeme napisnat a ukážeme vám záleží.
Tak by se nezapomněl.
ne, ale tohle opravdu děláme s velkou radostí, určitě prostě jsme jako drsní námořníci, pokud bude. A vlastně máme kapitána, zástupce kapitána, trošku mají ho tamhle, Maruško. Thank you.
jeden.